snad. Tak, dobrý podvečer, dámy a pánové. Já bych si vás dovolil co nejsrdečněji přivítat na 11. a tudíž poslední ze série debat Think Tanku Evropské hodnoty před volbami do Evropského parlamentu. Je zcela evidentní nejen z naší vlastní zkušenosti, kterou jsme nazbírali, skrz teď už vlastně 6 debat v Praze a 5 debat v regionech napříč celou republikou, že volební kampaň, řekněme od února, byla velmi vyčerpávající. Nevyčerpala jenom nás jako aktéra občanské společnosti, ale nepochybně i všechny kandidující strany a hnutí. Nicméně dostali jsme se takhle 4 dny před volbami do té cílové rovinky, máme poslední debatu, a já bych se vás tady dovolil nejsrdečněji přivítat a myslím si, že nemá smysl, abych příliš protahoval to úvodní slovo. Budeme pokračovat v tom formátu, který jsme používali dosud, čili nejen, že vy v publiku budete mít možnost klást dotazy, ale my to celé budeme nahrávat. Toto by měla být taková přidaná hodnota této debaty, která má spíše komorní charakter, jelikož vše, co zde zazní, tak se voliči budou v těch následujících dnech moci dozvědět a zvážit to při svém rozhodování předtím, než půjdou k volebním urnám. Tak, já bych nyní tedy už předal slovo Jakubovi Jandovi, který se ujme moderace, a přeji vám příjemně a přínosně strávený podvečer. Tak prosím. Tak ještě jednou dobrý večer, já jsem tady Jakub Janda z Think Tanku Evropské hodnoty a budeme to dnes večer moderovat. Já nejdřív představím naše kandidáty, potom samotné téma a potom, jak dnes večer to budeme dělat. Takže nejdřív představím pana Marka Polacha z TOP 09. Dobrý večer. Dobrý večer. Kateřinu Bociánovou z ČSSD. Dobrý večer. Marii Jilkovou z KDU ČSL. Taky dobrý večer. A pana Romana Škrabánka z Úsvitu přímé demokracie Tomia Okamury. Dobrý večer. Tak o čem dnes budeme hovořit? Budeme hovořit o tom, kde a jak se má rozhodovat o rozpočtech, ale určitě se dostaneme i k dalším ekonomickým a předpokládám, že i neekonomickým tématům. Máme před sebou zhruba 90 minut té debaty. Na úvod začneme tak, že každý z kandidátů bude mít 4 minuty na své úvodní slovo a potom bude probíhat debata zde na panelu. My to budeme zase stopovat, takže za mnou uvidíte ty 4 minuty na úvod a potom ty jednotlivé časomíry a kandidáti to uvidí tady přímo před sebou. Takže já si dovolím pomalu začít. Dovolil bych si začít od pana Marka Polacha a půjdeme tímto směrem. Takže, pane Polachu, vaše 4 minuty. Prosím na mikrofon kvůli tomu záznamu. Bytí. Dobrý. Teď se nejsem jistý, jestli to mám zapnuto. Asi ne. Tady. Pardon. Dobrý večer, dámy a pánové. Předně děkuji za vaši účast, děkuji za pozvání organizátorům. Ono po týdnu máme konečně trošičku pěkné počasí, takže o to více si vážím toho, že jste dorazili, protože prostě bylo by možná nám všem lépe v tuto chvíli venku. Představení mé osoby, tedy jmenuji se Marek Polach, v současnosti působím jako diplomat na zastoupení hlavního města Prahy v Bruselu, kde mám na starosti problematiku komunitárních fondů, to znamená shánění těch fondů, které jsou přímo distribuovány přes jednotlivá generální ředitelství Evropské komise. Dále se spolupodílím na vyjednávání nového operačního programu Praha půl růstu České republiky v rámci toho nového finančního rámce let 2014-2020, plus jsou tam různé ad hoc úkoly, které vlastně vycházejí z toho zadání, které nám přichází z Prahy ve smyslu určité propagace hlavního města, stejně jako v řešení, řekněme, různých ad hoc úkolů, které souvisí s čerpáním evropských fondů v hlavním městě Praze. Takže to je toliko pro mé současné profesní působení. Předtím jsem pracoval, měl jsem na starosti asociaci českých biotechnologických a biomedicínských společností Czech Bio, což nějakým způsobem pro mě má určitý přesah do směru výzkumu, vývoje a inovací, což je jedna z věcí, ve kterých se snažím zabývat ve svém programu a na které bych se chtěl zaměřit v případě zvolení do Evropského parlamentu.
státu. Dále jsem pracoval také pro státní agenturu Czech Invest. Co se týče mého politického působení, v letech 2010 a 2011 jsem byl jsem neuvolněným radním městské části Prahy 14, teď jsem se lehce přebratl, pracoval jsem, ale byla to jako tedy neuvolněná pozice na této městské části, kdy jsem se snažil kolegům na pomoci ve vyhledávání vhodných operačních programů nebo vhodných, řekněme, dotačních titulů na projekty, které jsou na Praze 14 financovány z evropských fondů. Jedná se především o zateplení mateřských škol a základních škol a zároveň se tam rozjíždějí další věci, především výstavba nového parku v Čeňku, který by měl svou velikostí rozlohou být minimálně stejně velký nebo stejně významný jako park ve Stromovce. Takže toliko k mé osobě, co se týče mých programových priorit, tak v souladu s programem TOP 09 je to zaměřeno vlastně na 3 hlavní části: podpora získávání prostředků z evropských fondů pro hlavní město Prahu do 3 základních oblastí: životní prostředí, infrastruktura a vzdělávání, výzkum, vývoj, inovace. To z toho důvodu, že vlastně v současném rozpočtovém období byly pražské vysoké školy a v Praze sídlící ústavy Akademie věd podfinancovány, protože si nemohli sáhnout na velké na ty finanční prostředky z operačního programu věda, výzkum, inovace, což se teďka ke konci trošičku mění tím, jak se nedaří čerpat, tak vlastně, že před nějakými 3 týdny došlo k alokování 2-3 miliard korun ve prospěch pražských vysokých škol. Nicméně pro udržení pozice hlavního města Prahy jako vzdělanostního a inovačního centra České republiky je důležité prosadit a zároveň zajistit finanční prostředky pro rozvoj v Praze sídlících vysokých škol a prostě projektů, které jsou zaměřené na inovace a vzdělávání, tak, abychom byli schopni nabídnout, tak aby hlavní město Praha byla atraktivní a bylo schopno nabídnout dostatek atraktivních a zajímavých pracovních příležitostí pro obyvatele hlavního města. Děkuji. Tak děkuji za vaše úvodní 4minutové představení. Předám slovo Kateřině Bocianové a jenom připomenu téma dnešní debaty, a tím je tedy, kde a jak se má rozhodovat o rozpočtech, samozřejmě v evropském kontextu. Takže Kateřina Bocianová. Tak, dobrý večer. Děkuji, Jakube, děkuji za pozvání organizátorům. Já se stručně představím. Nyní působím na Ministerstvu zahraničních věcí jako vedoucí poradců ministra zahraničí Lubomíra Zaorálka a v ČSSD se dlouhodobě věnuji zahraniční a evropské problematice, vedu zahraniční komisi ČSSD a jednou z aktivit této komise je i příprava podkladů pro jednání evropských a zahraničních výborů v Poslanecké sněmovně a v Senátu. Já jsem přemýšlela nad tím tématem dnešní debaty. Samozřejmě to téma je velmi složité, tak jsem si procházela i různé poznámky ze školy, kdy jsem studovala ještě na fakultě sociálních věd. A samozřejmě od té doby se mnohé změnilo a právě jsem si říkala, jakým způsobem toto téma tady zachytit, aby vůbec bylo přijatelné pro vás, pro běžné občany i pro experty, protože skutečně moje zkušenost je taková, že když připravujeme ty podklady, tak nějakým způsobem je zanalyzovat, zachytit stručně je čím dál tím složitější a tím se dostávám i k té otázce, která tady je položena, jestli Evropská unie bude mít stále větší pravomoci zasahovat do národních politik členských zemí, nebo je vývoj posledních let v dlouhodobém horizontu spíš jen odchylkou od normálu. Když jsem sleduju ten vývoj od roku 2010, kdy propukla finanční krize a Evropská unie a hlavně tady státy eurozóny začaly reagovat na tuto krizi, začaly přicházet s různými opatřeními, tak zpočátku samozřejmě to byla otázka
paniky, aby se tady co nejdříve ta eurozóna, ty problémy stabilizovaly, ale posléze se ukázalo, že ta problematika je mnohem hlubší a složitější a že Evropská unie nemá ty jasné nástroje, protože když jenom zmíním všechny přijaté opatření, nejdřív samozřejmě pak stabilita růstu, na to navazovalo zavedení evropského semestru, mezi tím se přijal six-pack, na to se přijal two-pack, který měl vylepšit pak stability a růstu, do toho se přijal Europakt Plus, pak se následně přijal ještě fiskální pakt, pak se začala budovat bankovní unie se vytvářela dlouhou dobu, teď samozřejmě víte, byla přijata Evropským parlamentem, ale implementovat by se měla až od roku 2015 a teď v této situaci máte tady tohleto občanům nějakým způsobem vysvětlit, jakým způsobem ta Evropská unie reaguje na krizi. Já si myslím, že to byla reakce na krizi, proto to bylo tak hektické a tolik opatření bylo přijato a teď je skutečně na Evropské unii, na jednotlivých evropských institucích, ale samozřejmě i na národních státech, aby tato opatření byla implementována a hlavně, aby tato opatření byla implementována těmi jednotlivými národními státy. A tady bych chtěla zdůraznit a vyzdvihnout roli národních parlamentů. Vnímám to jako klíčové téma do budoucnosti, protože s ohledem na to, jak ta problematika je složitá a jak se ty instituce vzdalují a jak je to nepřehledné, tak skutečně role národních parlamentů, poslanecké sněmovny, senátu je klíčová pro tu kontrolu a pro tu legitimitu těch jednotlivých kroků. Bylo to i zmíněno v materiálu předsedy Evropské rady Hermana von Rompuye, jmenovalo se to Směrem k prohloubené hospodářské měnové unii, kdy jsou tam 4 fáze a ta 4. fáze skutečně poukazuje na ten demokratický deficit a na tu problematiku toho, že ta jednotlivá opatření by mohla být úplně vytržena z těch národních států. Takže za mě, jako za kandidátku do Evropského parlamentu, si myslím, že je tady klíčové prostě posílit roli národních parlamentů při sestavování rozpočtu a při implementaci těch jednotlivých opatření přicházejících z Evropy. Tak děkuji za vaše úvodní 4 minuty a nyní úvodní 4 minuty pro Marii Jílkovou z KDU-ČSL. Prosím. Dobrý večer. Já předestírám, že nejsem Tomáš Zdechovský, ač to všude visí. Jsem Marie Jílková. Tomáš Zdechovský se intenzivně věnuje kontaktní kampani v regionech. A já jsem místo něj byla pozvána na tady tu krásnou debatu. Já nebudu odpovídat na tu základní otázku, myslím, že k tomu se ještě dostaneme v průběhu, jenom zhruba řeknu pár věcí o sobě. Pocházím z Pardubického kraje, z Poličky, k tomu regionu se velmi hlásím. V Praze pracuji, s manželem si někdy děláme legraci, že jsme tady na pracovním pobytu. Máme tady 2 malé děti a úplně si upřímně neumím moc představit život v Praze s 2 malými dětmi, protože bydlíme úplně v centru, takže se těším, až z Prahy časem zase odjedu třeba do Bruselu anebo zpátky do Pardubického kraje. Je to v celku otázka budoucnosti příštího týdne. Jsem kandidátka číslo 5 na kandidáce KDU-ČSL do evropských voleb. Kandiduji už po druhé. V minulých volbách jsem byla na 4. místě. Mezitím jsem stihla spoustu věcí. Pracovala jsem u Petra Pithardta v Senátu, když byl předsedou Senátu. Pracovala jsem na krajském úřadě v Jihomoravského kraje, kde jsem pomáhala neziskovým organizacím a obcím s čerpání ze strukturálních fondů. Pak jsem se 2 roky věnovala práci pro Masarykovu univerzitu, která tou dobou připravovala veliký projekt Centra excelence CEITEC, který už teď funguje. Chvíli jsem pracovala i pro našeho lídra Pavla Svobodu, který byl předsedou legislativní rady vlády, a potom jsem plynule přešla do kabinetu Jana Fischera, úřednického ministra, kde jsem byla v týmu jeho poradců. Po téhle zkušenosti v dlouhé době ve státní správě a vůbec ve veřejném sektoru jsem se rozhodla jednak si dát rodičovskou pauzu, tak jsem byla 3 roky na rodičovské a teďka pracuji v soukromé firmě, která se věnuje prodeji psychometrických nástrojů, když to tak řeknu. Co se týče mého politického programu teďka do evropských voleb, tak je v souladu s tím, co si vytkla za cíl KDU-ČSL. Naším zájmem je kvalita potravin, kvalita pro spotřebitele,
vzdělanost. Já si z toho vypichuji to, že se chci zaměřit a pokračovat v práci Zuzany Rojtové, naší europoslankyně, velmi úspěšné europoslankyně, a to zaměřit se na kvalitu zboží určeného dětem, ať to je oblečení, obuv nebo hračky. Dělala jsem si teď takovou malou statistiku a v RAPEXu, systému, který slouží k ohlašování nebezpečných hraček a výrobků, tak jsem za minulý měsíc našla asi 80 hraček, nebo výrobků určených pro děti, které jsou doporučeny k tomu, aby byly staženy. Tudíž podle mého názoru pořád ta ochrana v tomhle ohledu není úplně dostatečná, když je možné, že se k nám neustále dostávají podobné výrobky. Druhým tématem, kterému se chci věnovat, je regulace reklamy zaměřené na děti, protože se domnívám, že děti jsou reklamou v naší republice a potažmo i v Evropě masírovány více, než je záhodno. Nejsou schopny se jich bránit a pokud nemají úplně uvědomělé rodiče, kteří jim vysvětlí, v čem je problém, tak se jí prostě efektivně ani bránit nebudou umět v budoucnu. A poslední věc, na kterou se zaměřuji, je zrušení letního času, kdy náš senátor Petr Šilar spustil petici za jeden čas, for only one time, a já jsem se k téhle petici připojila, takže bychom rádi vyzvali Evropskou komisi k tomu, aby pomohla zrušit letní čas. Děkuji. Tak děkuji za vaše úvodní 4 minuty a nyní 4 minuty pro Romana Škrabánka z Úsvitu. Děkuji, dámy a pánové, přeji vám všem hezký podvečer. Jsem rád, že jsem mohl zavítat sem mezi vás. Byť jsme tady v takovém komorním prostředí a velice příjemném prostředí, vy se na mě hezky smějete, tak věřím, že tady i s mými kolegy, s ostatními hosty strávíme příjemnou diskuzi na možná velmi, velmi těžká témata. Já se tedy jmenuji Roman Škrabánek, jsem kandidátem číslo 2 za hnutí Úsvit přímé demokracie. V mé osobní profesi jsem odborníkem v cestovním ruchu, jsem podnikatel, jsem živnostník. V loňském roce náš zástupce České strany sociálně demokratické nazval dokonce parazity, což doufám, že už není takto myšleno. Více než 20 let tedy podnikám v oblasti cestovního ruchu. Jsem spolumajitelem cestovní kanceláře, jsem z Kolína. Kromě toho, že podnikám, jsem živnostník, tak také zastávám funkci prezidenta Asociace českých cestovních kanceláří a agentur. A to už tuším asi 7 let a zároveň naší asociaci za Českou republiku zastupuji v Bruselu v Evropské profesní asociaci cestovního ruchu, která se nazývá ECTA a která sdružuje národní asociace členských zemí Evropské unie, tedy asociace cestovních kanceláří a agentur, a v této bruselské asociaci ECTA, která je uznávaným partnerem orgány Evropské unie za evropský obor cestovního nebo za průmysl cestovního ruchu, jsem také vykonával 2 roky funkční období viceprezidenta. Za 9 let, které jsem souběžně na národní evropské úrovni strávil v Bruselu aspoň prací, tak jsem připomínkoval desítky návrhů právních předpisů s dopadem na vnitřní trh a na cestovní ruch, takže mám dostatečnou zkušenost s přípravou legislativy, s celým tím legislativním procesem od zelených knih, bílých knih, od návrhu Evropské komise, poté jednání se zástupci příslušných parlamentních výborů Evropského parlamentu i s zástupci Rady Evropy a podobně. Takže jsem účasten toho celého kolečka jak na národní, tak evropské úrovni. Musím říci, že se setkávám 9 let s velkou regulací, s nesčetnými regulacemi, tedy jak na vnitřní trh, tak na cestovní ruch, a Evropská unie za tu dobu ze mě v podstatě udělala takového eurorealistu, takže nejsem příznivec takového toho bruselského diktátu, nejsem příznivec bruselských regulací, a proto jsem i přijal místo coby nestraník na kandidáce za Úsvit hnutí přímé demokracie. My jdeme do voleb s eurorealistickým programem, tedy programem, který se vymezuje proti stávajícímu vývoji Evropské unie, která postupnými systematickými kroky směřuje k vytvoření Spojených států evropských, tedy k vytvoření federace s měnovou, bankovní, fiskální unii, federace s centrálním diktátem z Bruselu, federace hlavně s rozsáhlou ztrátou národní suverenity. My jdeme tedy do voleb proto, abychom chránili
české zájmy, abychom chránili, abychom zachovali národní suverenitu a identitu. Myslím si, že je to velmi, velmi důležité. Evropská unie se v současné době nachází na křižovatce a právě v evropských volbách občané nejenom České republiky, ale i ostatních členských států Evropské unie by měli rozhodnout, jaký bude další vývoj Evropské unie. Jestli to bude vývoj k evropskému superstátu, k federaci Spojených států evropských se ztrátou, rozsáhlou ztrátou národní suverenity, identity, nebo jestli to bude krok trošku zpátky, tak, aby Evropská unie byla tím zamýšleným evropským společenstvím evropské spolupráce suverénních států. To je naše cesta a s tímto my jdeme do evropských voleb. Děkuji. Tak děkuji i za vaše úvodní slovo. Nyní já pustím vás ke slovu všechny na panelu. To znamená, že pokud byste chtěli reagovat, komentovat nějaké to, co řekli kandidáti ostatní, případně pokud byste chtěli položit otázky, je to možné. Budeme tady mít takový časový limit, protože jsme tady 4 na panelu, respektive kandidáti jsou tady 4 na panelu, takže vždycky je to minuta na otázku, minuta na odpověď, abychom to tak trochu zdynamičtili tu naši debatu. Takže kdo chce začít? Otázka, komentář nebo reakce? Tak, Marek Polach. Já bych měl dotaz na pana Škrabánka. Pane Škrabánku, vy jste vlastně asi v poslední minutě nebo v posledních, řekněme, 90 vteřinách svého příspěvku mluvil o českých národních zájmech, o tom, jak je budete hájit, prosazovat a tak podobně. Mě by zajímalo, s kým je budete chtít v tom Evropském parlamentu prosazovat, protože jistě víte, že tam vznikají poslanecké frakce a pakliže hnutí Úsvit se dostane do Evropského parlamentu, tak musí být součástí určité poslanecké frakce, která bude mít dostatečnou sílu takovéto věci prosadit. Ono je to velmi podobné jako v Národním parlamentu českém, tedy kdy hnutí Úsvit přichází se spoustou na první pohled líbivých a krásných myšlenek, které ale prostě jednak nejsou prosaditelné a jednak nejsou ani racionální, si dovolím říct. Takže můj dotaz by byl takový, s kým chcete svůj program prosazovat, v rámci jaké frakce. Děkuji. Tak děkuji za dotaz a odpověď Romana Škrabánka. Velice rád odpovím. Jinak nesouhlasím s vaším tvrzením, že návrhy Úsvitu přímé demokracie na národní úrovni nejsou racionální, jsou velmi racionální, si myslím, a proto také Úsvit získal poslanecké mandáty. Ale pojďme do té evropské úrovně. My budeme, pokud získáme mandáty, tak budeme spolupracovat s tou politickou frakcí, která bude mít obdobný eurorealistický program. Já osobně vnímám, že jsem velký cestovatel napříč Evropou, tak vnímám velkou vlnu, eurorealistickou vlnu v celé řadě evropských zemí. Ve Francii, ve Velké Británii, v Nizozemí, v Itálii. A já jsem přesvědčen, že po letošních evropských volbách vznikne nové politické uspořádání Evropského parlamentu. Jsem přesvědčen, že vznikne nová, velmi silná eurorealistická politická frakce, která dokáže ovlivňovat další vývoj Evropské unie tak, aby nedocházelo k další ztrátě národní suverenity a identity členských států. Tak děkuji za odpověď. Já vám ještě položím doplňující otázku, protože jsem dělal rozhovor s Klárou Samkovou, která mi řekla, že Úsvit přímé demokracie nebude spolupracovat s Marine Le Pen, případně frakcí, která by se kolem ní vytvořila, protože Marine Le Pen a její politika je moc xenofobická na Úsvit. A já se tedy chci zeptat, jestli máte už konkrétní vlastně spolupracující strany, s kterými jste jednali, případně vám slíbili spolupráci. Tak já myslím, že je to předčasná otázka. Já jsem osobně s nikým určitě nejednal. Já si myslím, že rozhodnou voliči, rozhodnou volby, poté vznikne nějaké nové politické uspořádání, takže je to otázka až povolebního jednání, že v tuto chvíli nedokáží specifikovat žádnou konkrétní frakci, protože může vzniknout nějaká úplně nová eurorealistická frakce. Marine Le Pen se domnívám, je frakce taková extrémní, tak si nemyslím, že toto by měla být ta správná cesta. Tak děkuji. Další dotazy nebo reakce na panelu? Kateřina Bocianová. Já mám taky na vás jednu otázku, jak jste hovořil o tom eurorealistickém sledování národních zájmů. Co to přesně znamená? Znamená to, že potom budete cokoliv blokovat v Evropském parlamentu. To znamená, že potom znemožníte chod evropských institucí a přijde další krize v Evropské unii, že občané naprosto ztratí důvěru v jakýkoliv projekt. Tak co to pro vás znamená eurorealistické sledování? Odpověď bude také velmi jednoduchá. Naší prioritou je zachovat národní suverenitu.
nikoli ztráta. To znamená, my se vymezujeme proti jednotlivým krokům, integračním krokům, se kterými se setkáváme. Prvním krokem byla Lisabonská smlouva, následující krok jako fiskální pakt, který je momentálně projednáván tady na půdě Poslanecké sněmovny, Euroval, čili Evropský stabilizační mechanismus, bankovní unie. To jsou všechno kroky, které vedou k tvrdé evropské integraci a my nejsme na této vlně. My nechceme, aby zde vznikly Spojené státy evropské, aby byla zde federace, jak jsem říkal v úvodu, ale aby Evropské společenství bylo společenstvím evropské spolupráce suverénních států. My chceme Evropskou unii tedy jako prostor, vnitřní prostor, kde je zaručen volný pohyb osob, volný pohyb zboží, služeb, kapitálu, kde jsou odstraněny právní, administrativní překážky pro přeshraniční obchod a kde efektivně funguje vnitřní trh. To je náš cíl a toho lze docílit bez toho, aniž bychom ztráceli vlastní suverenitu. Tak další otázky nebo komentáře na panelu. Marie Jilková. Já bych se chtěla zeptat pana Polácha, jestli TOP 09 podpoří fiskální pakt, který je teďka ve sněmovně. Paní kolegyně, já vám děkuji za tuto otázku. Jsem za ní skutečně rád, protože ano, my ho podpoříme velmi rádi. My jsme to deklarovali ústy našeho prvního místopředsedy Miroslava Kalouska, stejně jako ústy našeho lídra Luďka Niedermayera, s jedním ale. My ho podpoříme, ale podpoříme ho celý, to znamená včetně toho článku 3 a 4. A podpoříme ho takto z několika nebo ze dvou důvodů. Za prvé, protože si nepřejeme zadlužování této země. Když se podíváte vlastně na to, jak dopadlo hospodaření za rok 2013, tak ten strukturální rozpočet byl 0,3%. Teď je navrhováno 1,8% na rok 2015. V době, kdy nám zase začíná růst ekonomika. 2,5% se odhaduje. To je první věc. Takže nechceme prostě se zadlužovat. A druhá věc, ať to stihnu, je to vyslání určitého signálu nejenom investorům, ale vůbec celé Evropě. Prostě Česká republika jako stát, který z 80% svou produkci exportuje ven, z toho 75% do Evropské unie, tak prostě má zájem na tom, aby ta Evropská unie fungovala a aby prostě byla ekonomicky stabilní, protože tam je náš trh. Tečka. Tak díky. Další, pan Roman Škrabánek. Tak já budu mít dotaz na pana Polacha v souvislosti s fiskálním paktem, který je tady projednáván. Úsvit přímé demokracie zásadně proti přijetí tohoto fiskálního paktu. Je to další krok tedy ke ztrátě národní suverenity. Ale mám dotaz. V tomto fiskálním paktu se ve článku 3 právě hovoří o strukturálním deficitu, přičemž není jednoznačně vysvětlená metodika tohoto strukturálního deficitu. Jestli vás toto nijak neznepokuje, že vlastně nevíte, jakým způsobem v budoucnu bude vypočítáván tento strukturální deficit. To není vůbec jasné. S vás to neznepokuje a přesto přijímáte a souhlasíte s touto klauzulí. Tak, přiznám se, že tedy nevím stejně jako vy, jak přesně se bude strukturální deficit vypočítávat. Nicméně, tak jak jsem řekl před chvílí, pro nás je to přihlášení se k určitým hodnotám a k zařazení se, řekněme, do skupiny států, které prostě prosazují takovou politiku, která je v nějakém, řekněme, střednědobém a dlouhodobém horizontu nepřivede do problému. Jakým způsobem se to bude potom přesně vypočítávat? Zřejmě to bude otázka ještě jednání jednotlivých států v Radě EU. Nicméně neobával bych se toho. Nemyslím si, že by to dopadlo nějakým dramatickým způsobem na Českou republiku nebo mělo to na ní nějaký výrazný negativní vliv. Naším cílem je prostě udržet nízkou míru zadlužení, protože v tomhletom my vidíme dlouhodobý nebo prostor nebo odrazový můstek pro dlouhodobý růst. Tak děkuji za vysvětlení. Máme určitě prostor na další kolo otázek, takže kdo se bude chtít pustit? Můžete další, ano. Tak, já bych se ještě dovolil reagovat. Rozpočtová
rozpočtová odpovědnost je určitě v pořádku. Já si myslím, že rozpočtová odpovědnost je automatická pro každou vládu, pro každý parlament a že není toto nutné jakkoliv diktovat z parlamentu. Takže pravidla vedoucí k odpovědnosti hospodaření, to je určitě v pořádku, ale fiskální pakt v podstatě otevírá do budoucna dvířka Evropské komisi a i v podstatě jiným členským státům k tomu, aby určitá ustanovení byla vynucována z tohoto fiskálního paktu. To znamená, my vnímáme fiskální pakt jako otevření brány Evropské komisi k budoucímu řešení případných nadměrných schodků. Jenom jestli si toto doopravdy uvědomujete, protože je to přesun budoucích pravomocí opět do Bruselu, kdy třeba za 10 let, za 15 let zjistíme, že Evropská komise bude řešit naše nadměrné schodky a součástí fiskálního paktu je ustanovení, které povinuje členské státy respektovat budoucí doporučení Evropské komise k řešení nadměrných schodků. Dobrá, takže Marek Polach, jeho reakce. Pozorně na TOP 09 ten fiskální pakt vnímá především jako dlouhodobou pojistku proti tomu, aby když zde dojde k politickým změnám, přijde prostě vláda, která, vy jste použil větu, že je to v zájmu každého parlamentu a každé vlády, která nastoupí, aby byla fiskálně odpovědná. Já si myslím, že když se podíváme do minulosti, tak tady uvidíme spoustu vlád, anebo parlamentů, které fiskálně odpovědné zdaleka nebyly. A vlastně celá tato diskuze, jak už to bylo zmíněno tady kolegyní, fiskální pakt je svým způsobem produkt té ekonomické krize, která tady nedávno proběhla nebo probíhá. A pakliže by se tady měly objevovat státy, které opět by porušovaly rozpočtová pravidla a v rámci toho jednotného trhu prostě jsme se dostávali do situace, že se musí sanovat prostřednictvím ohromných finančních tranší státy, jako je Řecko, Portugalsko, Irsko. Už vám musím říct slovo pomalu. Jo, pardon. Tak prostě já to vnímám jako bezpečnostní pojistku k tomu, aby se takováhle situace už neopakovala. Tak další reakce na panelu nebo otázky? Marie Jilková. Já si pokusím jenom na takovou zkratku. Myslím, že ve chvíli, kdy je ministrem financí Andrej Babiš, tak je možná docela dobře, že Evropská komise bude kontrolovat, jak ten rozpočet bude vypadat. A přesně to, co říkal pan Polach, nerada bych se v Evropě dočkala situace, kdy kvůli nedisciplíně 1, 2, 3 států ve výsledku spadne celá eurozóna. Takže si myslím, že to opatření Evropské komise jsou pouze v zájmu toho, aby Evropa zůstala dál soběstačnou a konkurenceschopnou. Tak další reakce? Já bych souhlasila jak s panem Polachem, tak s paní Jilkovou. Ten fiskální pakt není to, co tady najednou je a přináší něco nového. No se zapomíná na to, že už tady existuje tedy pakt stability a růstu a následně na to evropský semestr navazuje a současně tady máme sixpack a tupek, jak jsem o něm hovořila. Tam jsou úplně stejná přísná kritéria, taková, která potom rozvíjí fiskální pakt. Takže to není nic nového, co by tady bylo a co by tady nějak Česká republika nevyjednala. Bylo to vyjednáno, bylo to přijato, takže ta debata není jenom kolem fiskálního paktu. Tak já si dovolím doplnit, co tady ještě nezaznělo, a to znamená, že česká vládní koalice se hodlá připojit, aspoň podle mých těch veřejně dostupných informací, k tomu fiskálnímu paktu, avšak nikoli k těm hlavám, k těm klauzulím, které jsou potom závazné a vynutitelné. Tedy to je to, co je třeba tady říct a nikdo to tady neřekl, tak si myslím, že by to tady mělo zaznít. Pojďme k dalším reakcím a otázkám. Prosím. Já reakce ještě k paktu o stabilitě a růstu, který tady paní Bocianová zmínila. Ano, toto existuje, stanovuje taková ta základní pravidla, která všichni známe, a to pravidlo 1, kdy deficit státního rozpočtu by neměl být vyšší než 3%, a pravidlo 2, státní dluh by neměl být vyšší než 60%, tedy 3% hrubého domácího produktu a státní dluh 60% hrubého domácího produktu. Tento pakt o stabilitě a růstu
růstu existuje od roku 1997 a dnes jsem se podíval na Eurostat, jaký podíl státního dluhu mají některé země eurozóny. Tak jenom pro vaši informaci, Řecko, ačkoliv tady je tato pojistka, jsou tady pravidla rozpočtové odpovědnosti diktovaná z Bruselu, tak v praxi to asi trošku nefunguje, takže tady si říkám, proč vůbec existují. Řecko má 175%, státní dluh Řecka je 175% HDP, státní dluh Itálie 132% HDP. Tak já vás musím požádat o ukončení a otázku na někoho. Jo, tak jenom tady demonstruji v podstatě, jak fungují evropská pravidla. V praxi nefungují. Nějaké reakce na panelu? Tak Marek Polach. Já vám musím dát za pravdu, že doopravdy zadlužení některých států, zvláště té jižní periferie Evropské unie, je strašidelné. Jo, nedosahuje samozřejmě míry Japonska, po případě Spojených států, ale vzhledem k tomu, že euro je poměrně stále, nebo eurozóna je poměrně stále mladý projekt, tak je to neudržitelné. Ano, v minulosti dokonce i Německo a Francie nerespektovali tu 3% hranici. Nicméně právě snad proto a jako poučení z té krize se teďka tady přichází s novými řešeními nebo s novými plány a hlavně pokud se nemýlím, tak u toho fiskálního paktu se přemýšlí nebo už se tam nějakým způsobem vpasují určité sankční podmínky, které by měly být vymahatelné a které by prostě měly vynutit doopravdy tuto disciplínu, protože všichni si uvědomují, že je to problém. Děkuji. Já souhlasím s kolegou, myslím si, jak říkáte, ta pravidla tady nebyla dodržována a jak jste zmínil Německo a Francie a následně další státy. Všechny ty další opatření jsou právě přijímána proto, aby se to zlepšilo. Co mě znepokojuje, je to, že to je tak složité a tak nepřehledné, ta struktura těch jednotlivých opatření, že si myslím, že tady je právě potřeba nemít obavu z nějakého přenosu kompetencí. Ta obava samozřejmě je na místě, ale obava z toho, že už se potom člověk v tom nevyzná a je potřeba opravdu to důkladně studovat. Ale kdo se tady tomu věnuje, kdo to důkladně studuje a nepřichází jenom s nějakými koncepty, jak jste zmínil, to eurorealistické sledování národní zájmu, asi pořád nemůžu pod tím nic představit. Já se omlouvám. Pořád neumím si pod tím nic představit. Tak můžete to specifikovat, prosím, co jsou ty české národní zájmy? Já specifikuji fungování, já jsem tady zmiňoval. Evropská unie může fungovat na bázi spolupráce suverénních států. To znamená ten vnitřní trh, kde je zaručen volný pohyb. Pardon, já vám do toho skočím, mohl byste nám vysvětlit, co je tedy ta suverenita, protože se o ní tady hodně hovoří, já nevím, co pod ní vnímáte tedy. Suverenita je situace, kdy jednotlivé členské státy nepředávají pravomoce do Bruselu, kde je o nich rozhodováno v Bruselu. V tuto chvíli fiskální pakt je další předávání pravomocí do Bruselu. Kdy tady otevíráme dveře Evropské komise, orgánům Evropské unie, aby v budoucnu případně řešili nadměrný schodek. To znamená, my odevzdáváme neustále pravomoce do Bruselu. To hlavní rozdání pravomocí bylo prostřednictvím Lisabonské smlouvy, podepsané v roce 2007, vstoupila v platnost 2009, kdy přímo taxativně členské státy svěřují pravomoce Evropské unii za účelem dosažení společných cílů a v Lisabonské smlouvě, jak víte, jsou přesně vymezeny jednotlivé oblasti politik, které spadají do výlučné pravomoci, do sdílené pravomoci a do koordinované pravomoci. To znamená, národní zájmy vnímáme v tom smyslu, abychom neodevzdávali naše pravomoce do Bruselu. Děkuji. Marie Jilková. Já se vás teda, pane Škrabánku, ještě zeptám na tuhle věc. Kdyby neexistovala evropská regulace ve věci rozpočtu, tak by ty schodky Řecka, Itálie a jižních států byly mnohem větší, podle mého názoru, protože by tam nebyl ani jako náznak nějakého řízení nebo nějaké korekce. Jak byste si představoval teďka teda to, že ve chvíli, kdyby regulace nebyla, jakým způsobem by to ty státy řešily? Tak já v první řadě se domnívám, že země, které nemají
sami o sobě zakotvenou rozpočtovou odpovědnost, by vůbec neměly být součástí Evropské unie a už vůbec ne součástí eurozóny. Celá dluhová krize eurozóny je právě způsobena špatným hospodařením některých zemí. A já se nedomnívám, že by v Evropské unii měla existovat jakási kolektivní odpovědnost za dluhy způsobené zeměmi, které špatně hospodaří. Vůbec i přijetí Řecka do Evropské unie bylo na základě nesela přesných údajů, tak nějak je všeobecně známo a ukazuje se, že v podstatě země, které jsou součástí eurozóny, neplní ani maastrichtská kritéria. Já si myslím, že Evropská unie by měla tedy docílit toho, aby ty země, které již v minulosti přijaly euro, aby tato kritéria nadále naplňovala. Povězte mi ještě, které země by neměly být členy Evropské unie. Vy jste říkal, že ty, které nemají tu rozpočtovou zodpovědnost, a které konkrétně by dnes neměly být členem Evropské unie. Tak nechci to specifikovat, které by vysloveně neměly být členem Evropské unie. No, řekl jste to, tak já bych vás požádal, jestli byste mohl říct, které. Tou zemí, která je rozpočtově nejméně zodpovědná, je Řecko. To by tedy nemělo být členem Evropské unie dnes. Měla by být více rozpočtově odpovědná. Dobře, tak další reakce na panelu. Tak ještě prosím, Marek Polach. Jo, já si dovolím ještě zareagovat na jednu věc a potom se možná posuneme dál, protože už jsme si to možná to mě všechno vyříkali tady v tomto směru. Mě zaujalo, že jste mluvil, pane kolego, o tom, že bychom měli být prostě spolkem suverénních států, které prostě všechno dohodnou, o ničem by neměl rozhodovat Brusel a tak podobně, ale já se obávám, že vlastně takhle, že jsou tady prostě výzvy, které ty jednotlivé státy, i kdyby prostě jednali spolu na bilaterální úrovni, tak nejsou těm výzvám schopní čelit. Ať už se jedná o energetiku, kde bych uvítal, kdyby Evropská unie opravdu dokázala jako celek vyjednávat třeba s Ruskem o cenách ropy a zemního plynu, tak abychom nebyli vydíraní, bezpečnostní otázky, klimatické změny, globální ekonomické výzvy, vemte si prostě nárůst nových ekonomických center v jihovýchodní Asii, Brazílie, prostě celý ten BRIC, jestli se udrží, prostě my se nemůžeme tvářit, že svět stagnuje a že každý z těch evropských států... Požádám vás o otázku, jestli tam nějaká bude. Ne, to byl takový komentář. Dobře, tak budete na to chtít ještě reagovat a potom budeme k debatě s diváky. Já bych mít krátkou otázku. Já bych se vás dotázal, jestli se domníváte, že v současné podobě Evropská unie je schopna vyjednávat jako celek. V tuto chvíli bohužel není, ale já bych se do toho momentu velmi rád dostal, a to z jednoho důvodu, protože pak ta vyjednávací schopnost a síla třeba vůči tomu Rusku bude neskonale větší, než když se tam budeme bavit s nima každý sám. Povězte mi ještě, co tam tedy chybí k tomu, aby Evropská unie mohla jako celek vyjednávat s Ruskem. Co tam chybí? Je tam prostě ta bolest a je to veliký ekonomický ne, politický náklad, prostě ochota se prostě vzdát určité části té vlastní suverenity, protože ve finále to pro vás bude výhodnější. Ať už tím, že budete silnějším partnerem vůči tomu Rusku, dohodnete si výhodnějších podmínek a prostě budete lépe fungovat jako celek. V tuto chvíli tam to prostě jako kdyby naráží na partikulární zájmy některých členských států. Ta Evropská unie tam ještě nedospěla v tento moment. Tak pojďme ještě jedna reakce Kateřiny Bocianové a potom bude mikrofon do publika. Jen taková kratičká poznámka, že Evropská unie dokáže vyjednávat jako celek, a to v obchodních vztazích. Když se teď podíváte na jednání o smlouvě mezi Evropskou unií a Spojenými státy a další zóny volného obchodu, takže v tomhle tom si myslím, že Evropská unie má skutečně jednu z velkých výhod oproti těm ostatním státům ve světě. Ještě jedna reakce? Já myslím, že dokáže v určitých oblastech vyjednávat a může vyjednávat, aniž by tady existovaly Spojené státy evropské. Já bych si dovolil ještě upozornit na jednu zásadní věc. Evropská unie se stává z 28 členských států a každý členský stát má svoji historii, svoji kulturu, svoji tradici, svůj jazyk, má své určité historicky dané zahraniční vazby a podobně. Takže já si nemyslím, že by v určitých věcech, jako je třeba otázka teď Ukrajiny nebo vyjednávání s Ruskem, by se docílilo tedy společného hlasu. Evropská unie je prostě pestrá. A tak ji musíme brát a respektovat. Tak pojďme do další debatě, tak kdy tady mikrofon, tak prosím, podejme ho a pojďme pohledat otázky.
Dobré odpoledne, týdeník Občanské právo Rokytka. Já bych měl otázku, protože sledujeme už tu diskuzi už několik týdnů, měsíců, už je to skoro únavné, ale samozřejmě musíme se dostat k tomu vyvrcholení, to se blíží a to je skutečně ten rozpočet. Ono tady na to téma moc příliš nezaznělo, protože pokud si dobře pamatuju, tak téma bylo, kde by se mělo rozhodovat o evropském rozpočtu, tady jsme se dozvěděli leco zajímavého, ale to podstatné, takže pojďme k tomu. Nemyslíte si, že se bude rozhodovat o evropském rozpočtu spíše na Ukrajině než v Bruselu? Protože tady paní Bocianová radí zahraniční politiku panu Zaorálkovi a ČSSD a podle těch výpočtů předběžných ekonomů by nás ta ukrajinská krize mohla stát až tak čtvrtinu, možná třetinu evropského rozpočtu, pokud to půjde dobře. Můžu zeptat, z jakého čísla vycházíte? Já neznám ten odhad. Vycházím z čísla pana premiéra, bývalého ekonoma Paroubka, který to spočítal a publikoval to v svém serveru Vaše věc. A ten říká čtvrtinu evropského rozpočtu tedy. 25% ta sanace, pokud se k tomu postavíme čelem, pokud ne, tak to může stát ještě mnohem víc, protože ty asociační dohody, které se začínají rodit a které pan Janukovič odmítl, protože to bude katastrofa pro Ukrajinu. Tak rozumíme asi otázce. Takže za prvé, jestli se nebude spíše rozhodovat na Ukrajině než v Bruselu, a za druhé, pokud to nedopadne dobře, což je druhá varianta, že to nebude ekonomicky sanovat, tak tam vznikne velice konfliktní situace i s Ruskou federací, která z nějakých důvodů se stává jako nepřítelem Unie, když je to nesmysl. A v tom případě potom se bude rozhodovat o rozpočtu nikoli v Bruselu, ale v Pentagonu, protože republikáni, kteří si brousí zuby na vítězství, samozřejmě po Obamových volbách, tak již mají. Rozumíme první, té druhé. Rozumíme. Takže dobře, díky. Zněla zejména na Kateřinu Bocianovou, ale pak i další se k ní vyjádří. Ano, děkuji za otázku. Já si myslím, že bychom tady měli rozlišovat asi dvě věci a nevím i tady organizátoři tady jak položili ty otázky nám. Bavíme se o evropském rozpočtu jako rozpočtu Evropské unie anebo rozpočty jednotlivých členských zemí, které jsou potom různými procedurami kontrolovány nebo korigovány v Bruselu. Takže to nevím, jak myslíte. Myslíte teda rozpočet Evropské unie? Myslím, že rozpočet Evropské unie, protože to je procento a kleslo. Ten rozpočet je to procento z HDP a ty závazky, které Unie nastolí, tak budou znamenat čtvrtinu rozpočtu, že bude na Ukrajinu. Jasně. Ano, tak tomu rozumím. Já si myslím, že teď mluvím osobně, co se týče situace na Ukrajině a pomoci Evropské unie a o problematika asociační dohody. Já si myslím, že současná evropská politika sousedství má velké problémy a co se týče asociační dohody a zavádění zóny volného obchodu, protože to je ten hlavní koncept evropské politiky sousedství, je problematický ve chvíli, kdy Ukrajina a další státy v této oblasti i v Jižním Středomoří prostě nejsou. Já vám dám ještě 1 minutu, protože tam byly 2 otázky, ještě ten Pentagon. Nejsou připravenými ekonomikami, takže si myslím, že skutečně Evropská unie by měla přehodnotit koncepty asociační dohody a evropské politiky sousedství. Záleží to podle mě teď na výsledku evropských voleb, nemyslím teda na výsledku v Evropském parlamentu, ale na určení jmenování teda nové Evropské komise a na vysokém představiteli nebo vysoké představitelce, protože ten by měl nově definovat mandát Evropské unie. Teď se samozřejmě bavíme už spekulace, jakým způsobem by to mělo být učiněno. Samozřejmě je povinností Evropské unie a jednotlivých členských zemí pomoc Ukrajině, protože je to blízké sousedství, dotýká se nás to. Samozřejmě je důležité, aby ta země byla stabilizovaná i další země, ale musíme si i přiznat, že prostě některé koncepty nebyly správné. Takže ty i peníze, které by měly jít z evropského rozpočtu, by měly být jasně kontrolovány, měly by tam být jasné parametry, jakým způsobem a kam. Jaké reakce na panelu na tyto otázky? Marie Jilková. Mě by spíš jenom zajímalo, kam, jakoby do čeho by měla jít ta čtvrtina toho rozpočtu, protože to je strašně moc peněz. No ne, spíš jestli to vy nevíte. Tak pardon, dostanete prosím mikrofon od nás. Prosím, mluvte do mikrofonu kvůli záznamu. Ukrajina je strašně velká země, je tam mnoho obyvatel a je na tom v podstatě mnohem hůř než Řecko. Evropská unie má velký problém s Řeckem, ale proti tomu Řecku je Ukrajina x-násobně prostě větší problém. Jo? Takže v případě, že Evropská unie bude
se snažit dodržet ty závazky, které si tam dává, chce se vyjednat v rámci asociace a přípravy na vstup do Evropské unie Ukrajiny, tím, že vlastně odřízne Ukrajinu od Ruské federace a bude pěstovat to partnerství výlučně se Západem, tak není schopná to ufinancovat, to vám řekne každý ekonom. Takže z tohoto plyne, že do toho bude proudit minimálně čtvrtina rozpočtu. Polovinu rozpočtu nebo 30% sežere zemědělská politika, kterou Evropský parlament vůbec neprojednává. Unijního rozpočtu? Unijního 35% je zemědělská, že to víme, a o tý parlament nehlasuje. Čtvrtinu si veme Ukrajina, takže co zbyde na ty Evropany, to mě opravdu zajímalo. Takže to se týká ta otázka, kde se teda bude rozhodovat? Já si jenom dovolím doplnit, že pokud vím, tak ta dohoda mezi Mezinárodním měnovým fondem a evropskými institucemi a ukrajinskou vládou zatím stojí na 15 miliardách dolarů. Jestli se nepletu, tak to určitě není třetina evropského rozpočtu nebo jeho čtvrtina, tak to je jenom takové doplnění z mé strany. Já o tahle, jakoby detaily téhle dohody neznám a připadá mi zvláštní, že by v předstupních nástrojích prostě Evropská unie vydala čtvrtinu svého rozpočtu na to, aby pomohla Ukrajině. Mně to přijde prostě zvláštní. Takže tím datum moc nevěřím. Tak ještě nějaké reakce na panelu nebo další dotaz? Tak Marek Polach? Já si na to taky dovolím zareagovat. Myslím, že mi bude stačit minuta. Prosím vás, taky se přiznám, teda neznám do detailu asociační dohodu, tak jak byla sepsána nebo jak byl ten návrh mezi Evropskou unii a Ukrajinou, ale prostě nemyslím si, že by tam už jenom z politických důvodů prošlo něco takového, že 25, 30 či více procent rozpočtu Evropské unie půjde tady tímhletím směrem. To je těžko představitelné. To je první věc. Druhá věc, nemyslím si, že Evropská unie tlačí na to, aby Ukrajina přerušila své obchodní vztahy s Ruskem. Já si myslím, že je to opačně, že Rusko de facto několikrát, už jsme to viděli i předtím, uzavřelo tu hranici, aby zabránilo exportu ukrajinského zboží do Ruska ještě v předvečer podepsání nebo vlastně odmítnutí podepsání té smlouvy. A za třetí už vůbec jsem nerozuměl té poznámce o Pentagonu a o tom, jak bude rozhodovat o rozpočtu Evropské unie. Tak pojďme k dalším dotazům. Jestli nějaký další je v sále, abychom se dostali k co nejvíce otázkám, tak prosím, tady v první řadě. Děkuji, Radko Hokovský, Evropské hodnoty. Já bych se vrátil, vlastně se bavíme stále o rozpočtu, nicméně ta kampaň je často i o vizích a jedna z těch vizí je vlastně pokračování v integraci, větší integrace právě i v té fiskální oblasti a jedním z těch návrhů je v podstatě tu více integrovanou fiskální politiku zaštítit i nějakým ministrem financí Evropské unie. Ty návrhy se objevují, například z Francie občas slyšíme, že by taková ta silnější autorita na úrovni Evropské unie měla být i vliv na Evropskou centrální banku, která se dneska těší velké nezávislosti. Takže rád bych znal váš názor na to, zdali si myslíte, že do budoucna je v zájmu Evropské unie, případně i v zájmu České republiky, aby se dále ta zodpovědnost za fiskální politiku, za tvorbu rozpočtů více integrovala a byla zaštítěna nějakou zodpovědnou osobou na úrovni například na úrovni Evropské unie, v Evropské komisi, například zodpovědné i Evropskému parlamentu. Myslíte v eurozóně? Samozřejmě mluvíme o eurozóně, ale zajímalo by mě i, jaký je váš názor na to, zdali by to bylo i v zájmu České republiky, pakliže by Česká republika vstoupila do eurozóny. Tak, kdo bude první reagovat? Prosím. Beru si slovo. Já čím víc znám čím více zabývám Evropskou unii, tím větší eurofederalista jsem. Takže se domnívám, že pokud má Evropská unie fungovat jako celek a má fungovat ve všech oblastech, ve kterých funguje teď a má v nich fungovat do budoucna úspěšně, a to i včetně přijetí eura ze strany České republiky a našeho vstupu do eurozóny, tak si myslím, že posun k společným institucím i tohoto typu, i rozpočtových, je naprosto nutný.
protože to prostě koordinovat 28 ministrů financí je někdy asi velmi obtížné a pokud se nám podařilo mít jednoho zástupce na zahraniční politiku, tak si umím velmi dobře představit, že časem dojdeme i k tomu, že budeme mít jednoho představitele pro rozpočtovou politiku, pro ekonomické záležitosti Unie a myslím si, že teď budu trochu pejorativní, nelze čůrat proti větru a chtít rozpouštět Evropskou unii. Ta doba už je jinde. Další reakce? Kateřina Bocianová. Já bych na to reagovala. Já jsem v tomhletom trošičku pesimističtější. Já si nemyslím, že to bude tak snadné vytvořit jedno ministerstvo financí, jedno ministra financí. Já se obávám i těch tendencí, které se objevovaly a stále se objevují i právě z francouzských kruhů, že by se vytvořil Evropský parlament jenom pro eurozónu a na základě toho by byl i ministr financí eurozóny, což si myslím, že je negativní a nebezpečný jev i pro Českou republiku, která jak tak sledujeme tu debatu, nevstoupí brzo do eurozóny, takže tady to může vést skutečně ke štěpení mezi zeměmi eurozóny a zeměmi neeurozóny. Já si myslím, že dosavadní struktura je samozřejmě je slabá, je potřeba ji posílit, to zase na druhou stranu souhlasím. Prezident euroskupiny má nějaké pravomoci a možná je posílit. Druhá otázka je samozřejmě ta příliš velká nezávislost Evropské centrální banky. To si myslím, že může se taky stát, že to bude předmětem různých debat a zvlášť, jak jsem tady hovořila o tom demokratickém deficitu, kdo bude dál tu Evropskou centrální banku kontrolovat, když by měla sama kontrolovat banky a tak dále. Takže je tady řada otázek a já v tomto nejsem tak jako optimistická jako kolegyně Jílková. To je já bych taky, já vězím rozumím. Vzpomeňte si na vizi Lisabonské strategie v roce 2001, že předeženeme Spojené státy americké v NATO. Musím vám vzít slovo už, abyste vyčerpal limit. Tak, Roman Škrabánek. Tak je to určitě zajímavá vize, nicméně nejsem eurofederalista, ji považuji za zcela nemožnou za stávající situace. Když máme jednu zkušenost, jak víte, Lisabonská smlouva zavedla v podstatě funkci jakéhosi ministra zahraničních věcí, tedy funkci vysokého představitele Evropské unie pro zahraniční a bezpečnostní politiku. Její Catherine Ashtonová a v podstatě v takových těch situacích, jako je Ukrajina nebo loni Egypt, tak vidíme, že neexistuje jednotný hlas Evropské unie. Já se domnívám, že nemůže zastávající situace vůbec existovat a to právě proto, že Evropská unie je velice pestré společenství 28 členských států a nemyslím si, že na jednu konkrétní věc, jednu politickou událost je možné docílit jednoho jediného hlasu. A to jak v zahraniční bezpečnostní politice, což víme, už je to známo, tak i co se týče tady případné funkce ministra financí. Považuji to za nereálné a pokud by toto někdy reálné bylo, tak znamená, že doopravdy žijeme v Evropské federaci, ve Federaci Spojených států evropských, jsme pouhou provincií Evropské unie a rozhoduje za nás tedy Brusel. A to věřím, že v dohledné době nenastane. Tak ještě mi chybí reakce Marka Polacha. Tak, dámy a pánové, takhle, zaznělo tady několik věcí. Já se přiznám, že v tomhle tom jsem taky trošičku takový spíš jako realističtější. Nedokážu si představit to, že by tady v dohledné době vznikla silná politická funkce evropského ministra financí, který by měl až poměrně jako velké silné pravomoci, protože si myslím, že každý z těch národních států by měl mít právo si určovat výši daní, jestli budou nízké daně a tudíž nízké výdaje, vysoké daně, vysoké výdaje. To je problém každého státu. Každý stát, ať se jenom prostě hlídá, ať se nezadlužuje příliš a neohrožuje tímto nebo nestahuje tímto ostatní do nějaké spirály ekonomického úpadku. TOP 09 jako taková podporuje nezávislost Evropské centrální banky a tedy její měnové politiky, takže tam si nedokážu představit ten mechanismus jejího
její dozoru nad ní, protože si myslím, že vlastně, když se podívám na ekonomické teorie, tak vždycky se, nebo aspoň ty teorie, které jsou blízké programu TOP 09, tak se zdůrazňuje nezávislost a nezasahování do měnové politiky centrálních bank. Už vám musím říct pomalu slovo. Vyčerpal se tu minutu. Já vím, že je to málo času, ale snažím se takhle dodržovat aspoň u všech ostatních. Klidně, jestli chcete na sebe reagovat, nebo půjdeme k dalšímu dotazu. Tak ještě, prosím. Já jsem ještě chtěla dodat, a tady souhlasím právě s kolegou Polachem, že samozřejmě otázka sestavování rozpočtu, určování daní, že to je výsostně národní záležitost, takže si myslím, že by to bylo politicky velmi těžko prosazitelné. A na druhou stranu, jak jste hovořil o té Evropské centrální bance, já jsem spíš myslela to, jakým způsobem se teď vytváří ta bankovní unie a v rámci Evropské centrální banky by byly ty mechanismy, které by sanovaly ty banky. A já nejsem přesně expert na tady tyhle ty záležitosti, ale vlastně kumulace všech těch kompetencí v rámci Evropské centrální banky už nyní vyvolávají řadu otázek. To jsem spíš chtěla jen takhle. Ještě v rychlosti zareaguji. Ta role, kterou se hrála Evropská centrální banka tím, že vykupovala bondy nebo vykupovala prostě akcie ohrožených bank, to bylo prostě dáno tou krizovou situací, kdy se prostě muselo zasáhnout, protože pak, když by se nezasáhlo, tak by se nám to celé rozsypalo pod rukama. Takže i nebo program TOP 09 je v tom, že tohleto konkrétně nepodporujeme, protože je to prostě určitý morální hazard. Vytváří se tam situace, že někdo si říká, OK, tak zase to zkusíme, budeme prodávat produkty, kterým nebudeme rozumět, budou to složité produkty hypoteční, realitní či co, a když to nevyjde, no tak to prostě zaplatí daňový poplatník, nebo vykoupí to prostě Evropská centrální banka. Tohleto TOP 09 nepodporuje, nicméně celkově si myslím, že jako kdyby omezení, nebo měl by být minimalizován vliv politiky na rozhodování centrálních bank, včetně Evropské centrální banky. Tečka. Tak ještě reakce zde? Já teda nejsem ekonom, ale jednu věc si z různých kurzů ekonomie pamatuju, a to je to, že monetární politika a fiskální politika spolu úzce souvisí. A pokud se někde udělají zásahy na jedné straně, tak se musí počítat s tím, že to ovlivní i druhou část. A pokud máme Evropskou centrální banku, která má pravomoci v oblasti monetární politiky, tak potom nerozumím tomu, proč připadá mi to jako logická druhá strana mince mít jednu osobu nebo jedno zodpovědný úřad nebo mít minimálně velmi koordinované fiskální politiky členských států. My nevíme, jaký pravomoci by evropský ministr financí měl, to myslím, že ještě takhle daleko asi ty úvahy nejsou, takže to, co tady jakoby rozvíjíme, jestli by určoval daňovou politiku jednotlivých států, tak to jsou asi spíš jenom naše dohady. Ale jakoby spíš mě to zajímá z principiálního hlediska, jak byste teda řešili toto? Tak kdo nám to řekne? Vypadá to, že otázka byla položena, ale odpověď asi nemá na panelu. Já to sama nevím. Dobrá, tak pojďme asi k další otázce, pokud na to nikdo nechce reagovat. Prosím, pán ve třetí řadě. Ach, z Rady pro mezinárodní vztahy. Není nám úplně jasné, jestli by se Evropská unie měla federalizovat nebo zůstat taková, jaká je. Pokud půjdeme cestou federalizace, a tak tomu ta historie asi napovídá, je jasný, co bude. Bankovní unie, ministr financí, ministr zahraničí, společná armáda, já nevím co, různý společní věci. Ale co v tom případě, že nepůjdeme cestou prohlubování, budeme cestou rozšiřování? Jestli teda nepůjdeme k federalizaci, co ta Evropská unie vlastně bude mít za budoucnost? Tak děkujeme. Kdo na to bude chtít reagovat? Prosím. Já si myslím, že co je podstatné, a to je zlepšování fungování dosavadních institucí. Já si myslím, že otázkou nebo řešením toho problému není vytváření dalších a dalších institucí. Například viděli jsme to i právě v evropské politice sousedství, kdy se zjistilo, že je neefektivní, tak se vytvořila další instituce a instituce, která měla zkoumat pracovní metody na to, aby se prozkoumalo, proč to nefunguje. Já si myslím, že to je právě trošičku nešvar Bruselu, že se na všechno hned vytváří nové instituce. Já si myslím,
že dokud nebude zcela jasno, dokud nebude jasný politický mandát od těch jednotlivých členských zemí, že se budeme posouvat dál směrem k integraci a směrem k federalizaci, tak si myslím, že jediná cesta je skutečně zreformovat dosavadní instituce, aby fungovaly lépe. To znamená, že nebude docházet, například teď bude nově zvolen Evropský parlament, bude nová Evropská komise, samozřejmě premiéři se různě střídají v Evropské radě, že nedojde ke konfliktu evropských institucí mezi sebou, jak jsme často svědkem, že se musí vytvářet neustále meziinstitucionální dohody, které samozřejmě nevyvolávají v těch jednotlivých občanech členských zemí jako dobré pocity, když se ty instituce mezi sebou dohadují. Takže si myslím, že to je jedna z cest, jak zefektivnit a přiblížit ty instituce těm jednotlivým členským zemím. Tak další reakce. Jestli ne, tak já se tam rovnou pana Škrabánka, když jste hovořil o tom, že nechcete tedy federalizaci a nechcete předávat kompetence na evropskou úroveň, tak se chci zeptat, jestli některé z těch, které již dnes jsou, například Lisabonskou smlouvu na evropské úrovni již dány, jestli některé chcete vrátit na českou úroveň a pokud ano, tak které? Tak já v tuto chvíli asi neřeknu přesně které, to bych chtěl asi hlubší studium. Víme, že Lisabonská smlouva rozděluje v oblasti politiky do tří pravomocí. V těch výlučných je měnová politika zemí eurozóny, tam si myslím, že asi to jinak ani nemůže být v rámci eurozóny, ale určitě v rámci těch sdílených pravomocí se najde několik oblastí, které by se mohly rozvolnit a vrátit se částečně na úroveň národní. Tak a které by to tedy byly? Tak já v tuto chvíli asi nedokážu říct si přesně, které by to byly. Ale určitě by se jich našlo po vícero, vnitřní trh třeba. Ten byste chtěl vrátit na národní úroveň? Jako jedna z variant. Říkám, chtělo by to nějakou podrobnější analýzu a zamyšlení. Tak já se na to právě ptám, protože vy v kampani hodně mluvíte o té suverenitě, tak se ptám, co chcete vrátit do té české suverenity. My v tuto chvíli nechceme, aby národní země dále více odevzdávaly své pravomoce. My nehovoříme, aby se vracely, ale určitě Evropskou unii bychom si dokázali představit takovou rozvolněnější, aby národní státy, členské státy neměly třeba přísnou povinnost přesně podléhat všem politikám, tak jak jsou vymezeny, aby měli možnost třeba některé politiky si spíše řešit sami na základě vlastního rozhodnutí, pokud by toto bylo možné. Jedná se o jakési rozvolnění tedy Evropské unie, ale nám jde o to, abychom dále více nestráceli pravomoce. Tak děkuji za vysvětlení. Ještě nějaké reakce? Marek Polach? Já bych strašně rád reagoval, to je neuvěřitelná nahrávka na smeč, pane Škrabánku. My jsme se bavili o jedné věci, vy jste se snažil definovat české národní zájmy. Z mého úhlu pohledu český národní zájem, jeden z mála českých národních zájmů, který se nám v Bruselu jakž takž daří prosazovat, je odstraňování překážek volného obchodu. Proč? Protože jsme středně velký stát, který 80% výroby exportuje, z toho 75% do Evropské unie. Prostě my potřebujeme fungující, přístupný, volný trh. Pakliže bychom zvolili opačný trend, tak na to nesmírně ekonomicky doplatíme. Dostaneme strašně na zadek, protože prostě musíme prodávat ven. Vemte si, před 3-4 lety tady byla ta tendence, snížíme závislost na evropských trzích, bubnovalo se do médií, budeme prodávat do Ruska, Indie, Číny, Jižní Ameriky a všude tam. A teď se ta situace, jaká je, do Ruska ty investice nepůjdou. Je tam můžu vás požádat o otázku, pokud by byla na konci toho vašeho příspěvku. Pokud ne, tak nemusíme, půjdeme dál. Pojďme dál. Dobře, tak bez ní. Chcete na to reagovat, pane Škrabánku? Já chci říct, že absolutně souhlasím tou prioritou, jak jsem říkal i v úvodu, aby Evropská unie fungovala jako vnitřní prostor, vnitřní prostor, kde je vybudován efektivně fungující vnitřní trh bez právních administrativních překážek. Takže já s tím absolutně souhlasím, aby tady bylo přesně realizováno to, co bylo původně zamýšleno, to znamená volný pohyb osob, zboží, služeb a kapitálu, jak jsem říkal. Takže vnitřní trh jako takový v rámci Evropské unie je úplně to zásadní. Takže jsem nedal správný příklad, to uznávám, ale byl to nějaký momentální okamžik, takže opakuji, že by to chtělo větší analýzu konkrétních oblastí. Tak děkuji za to. Prosím.
se ještě vrátím k vaší otázce, jestli by Evropská unie, když se nebude hlouběji integrovat, co by se teda mělo dít, jestli jsem to takhle pochopila. Já asi vím, já mám názor na to, co by se nemělo dít. Mně se dost nelíbily ty snahy o vícerychlostní Evropu. Myslím si, že by to vedlo k periferiím a k centrům uvnitř EU a to si myslím, že není v zájmu Evropské unie a všech jejich členů, protože Evropská unie vznikla právě jako opak toho, aby naopak chce dosáhnout toho, aby regiony byly víceméně vyrovnané a nedocházelo k tenzím v periferiích a nedocházelo třeba k sociálním nepokojům. Takže bych nebyla ráda, aby například další kroky vedly k tomu, že bude užší jádro, které bude federalizované a širší jádro nebo širší okolí, které nebude tak integrované. A myslím si, že druhá věc s tím souvisí, že by se Evropská unie měla nějakým způsobem stanovit, kde má svoje hranice. To myslím, že je důležitý, že to je politický krok a měla by se k tomu asi v nejbližších letech dostat. Můžu se ještě zeptat, co znamená stanovit si hranice? Protože dnes jsou známy hranice Evropské unie nebo členských států, tak co to znamená konkrétně? Myslím si, že by si Evropská unie měla stanovit, které státy už do EU brát nebude. Tak děkuju. Ještě nějaká reakce? Ne. Tak pojďme k další otázce, jestli je. Pardon, ještě tak má pan senátor Krejča, tak potom ještě se dostaneme k vám. Krejča, Senát, Výbor pro záležitosti Evropské unie. Už jsme trošku se vzdálili od toho původního tématu, tak tu otázku, kterou položím, se taky bude týkat něčeho jiného, ale předtím bych vás rád všechny pozval právě do Senátu na projednávání jak fiskálního paktu, tak konvergenčního programu. Tuto středu bude projednávat můj výbor, příští čtvrtek pak plénum Senátu. Obou těch materiálů jsem zpravodajem já, takže velice s potěšením sleduji tady tu rozpravu. A teď ten dotaz několikrát tady zaznělo české národní zájmy. My v podstatě do dneška nemáme oficiálně definováno nic, co bychom mohli oficiálně nazývat českým národním zájmem. Pan kolega Stopky tady, jeden z nich jako naznačil, moje otázka by teda směřovala na všechny, zda by každý z vás za sebe, případně za subjekt, který se zastupujete a reprezentujete, jste mohli definovat, co si představujete pod oněmi českými národními zájmy. Děkuji. Tak děkuji a já to ještě specifikuji, zkuste mi říct prosím 3. Každý z vás, pokud je to možné, ideálně v bodech, aby se v tom všichni vyznali. Tak chvilinka na přípravu a kdo se do toho pustí. Tak minutu na přípravu. Tak všichni si něco píší, tak kdo se do toho bude chtít pustit? Nebo jsou tak neznámé? Ano, tak Marie Jilková. Pardon, tak kdo z vás dámy? Tak Kateřina Bocianová nakonec. Já to spíš řeknu obratem. Českým národním zájmem by mělo být překonání českého nezájmu o zahraniční a evropskou politiku. Protože si myslím, že jsme tady byli svědky dlouhou dobu, kdy předcházející vláda se o evropskou politiku příliš nezajímala. Ale jsem velmi ráda, že jste tady, protože Výbor pro evropské záležitosti v Senátu je jeden z nejaktivnějších, který se účastní všech procesů v rámci Evropské unie, komunikace s Evropskou komisí a tak dále. Takže to si myslím, že je samozřejmě definovat české národní zájmy je velmi složité, ale jak jsem to vnímala posledních 7-8 let, tak skutečně ten nezájem byl opravdu někdy až fatální pro Českou republiku v Evropské unii. Takže současně si myslím, že česká vláda se snaží teď překonat nezájem jako svůj zájem. A pak si myslím, že samozřejmě českým národním zájmem být aktivní v Evropské unii a vědět přesně, co Česká republika chce. Já si myslím, že tady zazněly ty ekonomické záležitosti, to znamená být součástí toho vnitřního trhu, ekonomicky exportovat a pak samozřejmě za ČSSD si myslím, že tady je důležitá otázka a to zajistit i zachování evropského sociálního modelu. Myslím si, že to je jedna z výzev současné Evropské unie, protože stoupající nezaměstnanost a nezaměstnanost v dalších zemích je skutečně alarmující, takže to bude i součástí práce naší delegace bojovat za ten evropský sociální model. Tak Marie Jilková. Českým národním zájmem a nejenom ve vztahu k EU, mám teda definované 3 body. Jeden se EU týká
Myslím si, že je to naše plnohodnotné členství v EU. My jsme vstoupili před 10 lety jako plnohodnotní členové, ale doposud jsme se jako plnohodnotní členové úplně nechovali. Takže si myslím, že naším zájmem prvotním je chovat se jako respektovaný partner v Evropě, respektovaný partner ostatních států evropských. To je první věc. Druhá věc je naším základním národním zájmem vzhledem k naší geopolitické situaci je bezpečnost. Takže si myslím, že tohle je, a obzvlášť vzhledem k situaci na Ukrajině, je to priorita číslo 2. A priorita číslo 3, kterou vidíme asi my lidovci jako důležitou, je nastartovat demografický růst v České republice. Už i v zájmu zachování budoucího systému důchodového pojištění. Tak děkuji. Kdo z vás, pánové, teď? Marek Polach tedy? Já už jsem to naznačil v jednom z těch předcházejících příspěvků, takže doopravdy pro nás jako TOP 09 jedním z jasně definovaných zájmů je ten tlak na odstraňování netarifních překážek volného obchodu, protože zatímco ty celní byly samozřejmě, cla už byly dávno odstraněny, tak ty netarifní, to znamená různě technické, nám stále brání prostě v tom dalším ekonomickém rozvoji, což vlastně u České republiky je zase poměrně jako kdyby markantní. Další věc, myslím si, že v zájmu, aby že českým národním zájmem je to, abychom byli součástí integračního jádra EU, a to už jenom z toho důvodu, že pokud se podíváme do historie českých zemí, tak pak, když jsme byli součástí nějakého velkého celku, tak vždycky jsme fungovali, nebo vždycky ten ekonomický, kulturní, civilizační růst byl významný. A třetí je tedy možná zase takový jako kdyby monetární nebo nízký, to znamená, myslím si, že v dlouhodobém zájmu nebo střednědobém zájmu České republiky je přijetí eura. Ale zároveň si dovolím dodat ještě jednu věc. Velmi bych byl rád, kdyby se celá ta diskuze jednak o zájmech, ale i přínosech a nákladech České republiky nebo členství České republiky v Evropské unii, aby se nesploštila pouze na ty kupecké počty, má dát ti dál, kolik jsem dostal, vyčerpal, kolik jsem odvedl, jestli se mi to rentuje nebo ne. Prostě je to taky ukotvení v určitém společenském prostoru geopolitickém a je to přihlášení k určitým hodnotám, kam chceme patřit, tak bychom měli být. Děkuji. Díky. Roman Škrabánek. Tak já jsem tady ve společnosti v podstatě výhradně eurofederalistů a že ten můj názor bude trošičku opačný. Za národní zájem považuji to, abychom v prvé řadě se nestali provincií Evropské unie, abychom nestratili svoji národní identitu jako Česká republika, abychom také posílili postavení České republiky v Evropské unii. Nemyslím si, že by v zájmu České republiky bylo přijetí eura, to určitě se dostaneme do určité diskuze, ale je to dáno program jednotlivých politických stran. Já si myslím, že o přijetí či nepřijetí eura by měli rozhodnout občané v referendu. Pak můžeme říkat, co je národní zájem, co je zájem občanů. Já se nedomnívám, že by čeští občané chtěli přijmout euro, ale měli by o tomto rozhodnout právě v referendu. My jsme absolvovali na desítky kontaktních kampaní a musím říci, že lidé na ulicích, na mítincích, na náměstích nejsou nakloněni Evropské unii v tom smyslu tvrdé evropské integrace a svou nenakloněnost dávají najevo tím, že v podstatě nechtějí ani příliš jít k volbám, což jsme se snažili určitým způsobem zvrátit a dávat impuls. A vím, že pokud lidé dostanou impuls jít k volbám, že tu nenakloněnost je potřeba projevit, tak jsme impulsy tady rozdávali a věřím, že je přijali. Takže nesouhlasím s tím, že by národní zájem bylo přijetí eura. Nechci ani opačně říkat, že by bylo nepřijetí eura, ale zastáváme jednoznačně názor, že o této velmi důležité otázce by měli rozhodnout občané v referendu. Já se musím zeptat, já jsem nezaznamenal ty 3 body, které 3 konkrétní národní zájmy by to byly, tak já vám dám ještě minutu. Abychom se nestali provincií Evropské unie. A povězte nám u toho, co je ta provincie, co znamená být provincií, abychom tomu všichni rozuměli. Být provincií je v podstatě být součástí toho federálního státu, který má centrální řízení z Bruselu. To znamená, to je situace, kdy máme ministra zahraničních věcí, kdy máme jednotný hlas pro ministra financí, kdy máme jednoho evropského prezidenta, evropskou centrální vládu a podobně. Tedy to je takový ten plně federální systém jako Spojené státy evropské. Tak toto doopravdy nechceme.
ty dva další národní zájmy? První je tedy neftace provincií. Postavení České republiky v Evropské unii. Každá země má tak silné postavení, jak má aktivní své zástupce. Hovořím i z vlastní zkušenosti. Takže byť jsme malá země, to neznamená, že bychom nedokázali prosazovat své zájmy. Je to o aktivitě zástupců, a to na všech úrovních. Ať je to eurokomisař v Evropské komisi, ať to jsou ministři v Radě Evropy, ať to jsou poslanci v Evropském parlamentu, nebo pracovníci ve vládě nebo v úřadu Evropské komise. Já vás jenom technicky opravím. Rada Evropy není orgán Evropské unie. Myslíte Radu Evropské unie, tedy, kde zasedají ministři. Pojďme k dalšímu dotazu, prosím. Můžu ještě jednou? Ano, ještě poznámka a pak ještě jednou pan senátor. Já bych, pane senátore, chtěla hrozně poděkovat, že tady jste, protože jste po Jiřím Skalickém jeden z asi dalších předsedů Evropského výboru, který se zajímá o tyhle ty věci a chodí na tyhle setkání. Takže děkuji. Tak ještě jednou, pane senátore, prosím. Není to dotaz, ale jenom drobná technická poznámka k referendu o euru. K tomu, že přijmeme euro, jsme se zavázali v přístupové smlouvě. Pak, když bychom dělali referendum, tak jednostranně nabouráváme smlouvu, že? A to je smlouvní vztah a jednostranně to si nedokážu dost dobře představit, jak bychom pak byli věrohodní vůči partnerům v Evropě. Ale je to jenom poznámka. Tím neříkám, jako jestli euro chci nebo nechci, ale pak, když jsme se k něčemu zavázali, tak to nemůžeme jednostranně vypovědět. Tak pan Škrabánek, to je reakce na něj. Tak určitě budu reagovat. My jsme se zavázali k tomu, že vstupujeme do hospodářské a měnové unie. Bylo to na základě referenda v roce 2003. Tehdy euro bylo ještě v plenkách, takže nebyla zkušenost s dluhovou krizí eurozóny. Od té doby uteklo hodně let, uteklo 11 let a mezi tím doopravdy proběhl evropský integrační proces. Od té doby byla přijatá Lisabonská smlouva, vznikl evropský stabilizační mechanismus, tedy euroval. Většina zemí podepsala fiskální pakt, vzniká bankovní unie. To znamená, jsou úplně nové podmínky. My jsme v současné době v úplně jiných podmínkách, než tomu bylo v roce 2003, o kterých neměl v té době nikdo sebe menší ponětí. To znamená, ta situace je tak dramaticky odlišná od roku 2003, kdy stejně prioritou bylo vstoupit do Evropské unie jako takové, aniž by se kdokoliv uvědomil případné následky, protože jsme tu znalost neměli, tak se domnívám, že v současné době jediným možným, relevantním, demokratickým způsobem, jak naložit s tím, zda přijmou či nepřijmou euro, je doopravdy referendum. A určitou inspirací pro Českou republiku může být cesta Švédska. Švédsko při stejných přístupových závazcích, které má Česká republika, také uspořádalo, vypsalo referendum a občané Švédska odmítli vstoupit do eurozóny. Takže je to určitá naše nebo inspirace pro Českou republiku, je vidět, že tato cesta existuje. Takže já zásadně odmítám tvrzení, že jsme o přijetí eura rozhodli v referendu v roce 2003. Marie Jilková, její reakce. Já bych se vás, pane Škrabánku, chtěla zeptat na jednu věc. Vy jste říkal, že jste podnikatel v cestovním ruchu, takže předpokládám, že podnikáte a obchodujete se zeměmi v EU taky. Tak já když to vidím z naší firmy, my na tom, že nemáme euro, měsíčně utratíme několik tisíc korun jenom za přihlouplý SEPA platby. Protože nemáme euro. Tak by mě zajímalo, jak je možný, že vás jako podnikatele by tohle, jako že vy nechcete euro, tomu nerozumím. To, že utratíte určité částky za SEPA platby, by asi neměl být důvod k tomu, nebo myslím si, že to je minimální důvod k tomu, abyste chtěla přijmout euro. Já jenom zopakuju, co jsem říkal o přijetí či nepřijetí eura, by měli rozhodnout občané České republiky a výsledek referenda bychom měli všichni respektovat. To znamená, jsou určité důvody a příznivci, jako vy říkáte, máte důvod SEPA platby, proč utrácet peníze, chcete euro, je to váš důvod, takže v případném referendu dáte hlas pro přijetí eura. Ale je tady řada lidí, kteří prostě euro z různých důvodů nechtějí přijmout. Jeden z hlavních důvodů, byť jich je několik, bych zmínil. Česká republika, pokud vstoupí do eurozóny, tak jí vyvstanou rozsáhlé závazky právě z Evropského stabilizačního mechanismu, tedy z toho eurovalu. A tyto závazky byly vyčísleny ve vládním dokumentu z prosince loňského roku a činí výše až 350 miliard korun. Přičemž 40 miliard představuje peněžní vklad v horizontu několika let a 310 je částka, za
kterou by Česká republika ručila při poskytování půjček. To znamená, tato částka v té výši případně až 350 miliard by mohla mít zcela katastrofální dopad na stav veřejných financí, které jsou již nyní dlouhodobě deficitní. Vemte si, že od roku 1996 Česká musím říct slovo pomalu. Hospodaří deficitně. Toto je velké riziko pro stav veřejných financí. Ještě nějaká reakce k tomu? Žádnou nevidím, tak prosím poslední dotaz. Takže prosím dáma, která ještě nepoložila dotaz. Napříč politickým spektrem Evropy rady expertů a různých vědců říkají, to je taková malá technická poznámka, že vlastně příčina konfliktů a krizí v Evropě je národně ekonomicko-legislativní sobectví každého národa. A že by s tím nově zvolení poslanci měli co si dělat, aby tady tato příčina se odstranila. A národní zájem každého státu by měl být, aby v podstatě firmy, které reprezentují za nějaký zahraniční kapitál, aby se chovali v České republice tak, jako se chovají doma. A v podstatě toto by měl být národní zájem, aby se harmonizovala etika a estetika v dodavatelsko-odběratelských vztazích. Co s tím budoucí kandidáti udělají? Děkuji. Tak děkuji za dotaz. A kdo na něj chce reagovat? Nemám to ještě vymyšlenou tu odpověď, ale něco vám, zkusím vám na to odpovědět tedy. A co s tím můžeme udělat jako europoslanci? Jak vám budu upřímný? A to ode mě nehezké. Nedokážu si představit, co bych s tím jako kdyby mohl udělat, protože to je, já nemohu přece jako europoslanec někomu vnucovat nějakou etiku, pokud to ta daná společnost sama necítí a nechová se podle určitých kodexů, tak pokud prostě mají pocit, pokud dochází k případům, že tady vyplácejí jiné mzdy nebo mají trošičku ta firma prostě funguje trošičku jiným způsobem v České republice než, já nevím, v Bavorsku, ale pokud jim to prostě umožňuje ta legislativa tuzemská, tak prostě ta firma se chová v rámci toho, co jí umožňuje zákon, a tohle je spíš asi otázka potom na národní legislativu více než na evropskou. Se obávám tedy. Tak ještě nějaké reakce na tuto otázku, Marie Jilková? My jsme se tohohle tématu dotkli v našem programu, a to konkrétně, že nám třeba vadí, že je odlišná kvalita potravin v Německu a u nás. A myslíme si, že třeba řešení může být stanovení minimálních standardů pro určitý výrobky. Takže to je jakoby jedna věc, kdy si myslím, že Evropská unie může pomoci. Druhá věc je, že to je na spotřebiteli, jestli takovou firmu podpoří nebo ne. Myslím si, že to jako nemůže Evropská unie, potažmo europoslanci už vůbec nařizovat nějaký etický standardy. To je na firmách. Vy jste mě tím způsobem nepochopili. Já jsem se domnívala právní ošetření v případě porušování zákonů firmy, které jsou třeba německé nebo reprezentantů členských zemí Evropské unie, protože v některých zemích si toto nemohou dovolit, zdali budete se domáhat sankcí v rámci Evropské unie, aby se toto nedělo. Možná, jestli máte nějaký konkrétní příklad, lépe by se na to odpovídalo. No, ve většině případů, ano, samozřejmě. Například firma Penny Market, která má sídlo v Velké Británii, se v lokálních podmínkách chová úplně jinak, než se chová nejenom k zaměstnancům v rámci zaměstnanecké politiky, ale v rámci ceny a cenových relací, kdy vlastně Penny Market je určitý cenový, má určitý ve Velké Británii určitý cenový limit, má určitý cenový limit například v Německu. A ta otázka tedy zní tak, zdali by mělo být legislativně opraveno, že by měl být jednotný ceník, teda, chápu to tak správně? A svým způsobem ano, aby prostě se chová, jakým právním nástrojem bude se domáhat europoslanec, aby, když nejsou schopni to řešit zákony národních zemí, národních jurisdikcí, jakým způsobem, zdali se bude domáhat nějaké spravedlnosti
Evropské unii, aby ve věcně rozhodla v takovýchto případech. Tak děkujeme za upřesnění. Tak ještě Marie Jilková, jestli chcete dokončit, Kateřina Bocianová. Já myslím, že rozumím vašemu dotazu nebo té problematice. Já teda nejsem expert na pracovní právo, ale týká se to harmonizace pracovního práva, kdy, jak říkáte, že se nesmí docházet k situacím, kdy v jednom státě například pracovníci mají menší právní sociální ochranu než v druhém státě, jestli myslím tady to. A jednak taky cenová politika úplně odlišná. Cenová politika, ano, jistě. Struktura potravin, balení zboží, prostě úplně jinak. Určitě. Nadhodnocení a porušení zákonů právních předpisů, které země, ve které ano, například i sociální dumping, i tady tyhle ty záležitosti. Ano, já tomu rozumím, protože samozřejmě naše frakce SND v Evropském parlamentu se tomu velice věnovala, budeme se tomu věnovat nadále. Druhá věc je, že my to nazýváme harmonizací nebo regulací a to je samozřejmě už pak problém, protože jsme potom napadáni různými pravicovými skupinami nebo populistickými skupinami, že chceme všechno regulovat a harmonizovat a tak dále. Já si myslím, že to je právě jedna z klíčových úloh europoslanců, že Evropský parlament by měl tlačit na ty národní státy a na ty ostatní instituce, aby se těmhletěm otázkám věnoval. Ano, tak děkujeme za vysvětlení. Já si dovolím přesunout k závěrečným slovům, takže každý z řečníků od nás dostane 1 minutu a ta otázka zní, proč by volič měl jít volit v evropských volbách. A ta otázka není úplně zdali vás konkrétně, ale proč obecně by měl jít volit, protože to, proč by měli volit vás, jste teď vysvětlovali celou kampaň a mě by zajímalo, proč by měli jít volit lidé k volbám do Evropského parlamentu. Začal bych prosím od pana Škrabánka, protože jsme furt začali od Marka Polacha. Tak já můžu říci, že my neustále vyzýváme právě občany České republiky, aby přišli volit, protože se setkáváme s tím, že nejsou příliš nakloněni Evropské unii a tu svoji nenakloněnost právě dávají najevo tím, že nechtějí jít k volbám, jak jsem již zmínil. Takže měli by jít volit především proto, aby projevili svůj vztah k Evropské unii jako takové. Myslím si, že je to velmi důležité a v této souvislosti chci právě upozornit a zopakovat to, že Evropská unie se nachází na té křižovatce, kdy buď to udělá jeden krok k federálnímu státu, anebo se maličko vrátí zpátky k Evropskému společenství suverénních států s volným trhem jako takovým a to si myslím, že je velmi důležité, aby přišli a rozhodli a dali najevo své názory. Pokud nepřijdou, tak rozhodne o dalším osudu, o dalším vývoji Evropské unie a o roli České republiky v ní jen malá skupina lidí. Tak Marie Jilková. Já bych to shrnula asi tak, nevolíš, nekritizuj. Myslím si, že na evropské úrovni se toho teď děje tolik, že kdo nevolí, tak se zásadním způsobem připravuje o to, že ovlivní to, co ho bude posléze dalších 5 let ovlivňovat. Takže si myslím, že je nutné jít volit, protože Evropská unie rozhoduje o spoustě věcí, snad někdy i možná o víc, než se může zdát třeba při volbách do parlamentu českého. A myslím si, že je to dobré, protože potom ten volič může i zodpovědně požadovat skládání účtu od svých europoslanců. Kateřina Bocianová. Ano, já bych na to navázala. Já teď v rámci Ministerstva zahraničních věcí jsem překvapená, kolik věcí se vyjednává v Bruselu nebo v jednotlivých evropských institucích, takže je to skutečně povinnost každého občana zajímat se o Evropu a jít volit. To je jedna věc. A druhá věc je, že mně přijde fascinující, že poprvé si můžu zvolit i svého předsedu Evropské komise, pokud se všechno podaří. Já jsem v tomto optimista, i když jednotlivé velké politické strany nominovaly svého kandidáta, tak alespoň krok správným směrem, jak jsem tady hovořila od začátku a tím končím, aspoň trošku překonání toho demokratického deficitu, že ta Evropa bude blíže, když budu moci si zvolit předsedu Evropské komise. Marek Polach. Já jsem nad tím přemýšlel, jak bych to vysvětlil, když jsem byl teďka v neděli na Moravě dělat kampaň, pocházím z Moravy a jsem si říkal, zajdu do té hospody a co tam těm chlapům řeknu. Proč by měli takým volbám, že jo, když mají v sobě ty 2 piva. A tak jsem to jako trošku zjednodušil. Já si myslím, nebo takhle, řekl jsem jim, pojďte k volbám, volte, protože potřebujeme silnou Evropskou unii. A to neznamená, že ji potřebujeme federální, my ji potřebujeme silnou. Protože je tady nějaká bezpečnostní situace. Kdo půjde volit, tak volí Merkelovou, Německo a její civilizační okruh, tak jak je nastaven. Kdo volit nepůjde, tak ten volí Putina.
tam a fungovalo to v té hospodě? Bylo to polopatické, vzali to. Tak děkuji za závěrečná slova, děkuji za vaši účast a jménem Think Tanku Evropské hodnoty se tady loučím a díky za vaši účast. Hezký večer. This is